přeji krásný, dobrý den. Možná se hned na začátek ptáte vůbec, co to zin je. Zin je kreativní způsob, jak publikovat svoji práci na určitý téma. Já jsem se ji rozhodl publikovat ve formátu A5 a vlastně ten zin vzniknul u mě doma od A do Z a já se vám to za chvilku pokusím vysvětlit. Bylo to taky na určitý téma a tím tématem byl pro mě Glen Affric, což bylo údolí, kde jsem nedávno strávil týden a dělal jsem tam workshop. A než jsem tady ten zin vůbec mohl dát dohromady, tak jsem se musel naučit pracovat s novým programem InDesign, což je program, který spadá pod Adobe. On je dost podobný na povrchu vlastně Photoshopu, což mi možná trošku pomohlo. Na druhou stranu je to úplně něco jiného. Musel jsem se opravdu učit od A do Z nový funkce, ale po nějakých pár hodinách se mi to nakonec podařilo, protože jsem nedělal zase nic složitýho. Co bylo ale taky oříšek, to vůbec vytisknout. Protože z toho programu tady tu brožuru vlastně se nedalo vytisknout hned, musel jsem to exportovat přes PDF-ko a po několika hodinách se mi to nakonec podařilo. Já jsem taky vybral 17 fotek. Jsou to opravdu fotky jenom tady z toho údolí, který si myslím, že nějakým způsobem pasovaly na tu dvoustránku vždycky a snažil jsem se tím trošku jakoby i říct nějaký příběh. Veprostřed jsem si nechal nádhernou velikánskou fotku, asi moje nejoblíbenější, těch tančících stromů a já jsem opravdu rád, že jsem vůbec se vydal tady tou cestou a zkusil zase něco novýho pro mě, neprobádanýho a já doufám, že mě to zase posune dál jako fotografa. Tak já jsem tiskl na papíry od Fomei Matte Duo 230 a byla to vlastně jednoduchá volba, protože já jsem potřeboval papíry, na který se dá tisknout obou straně, abych právě mohl vytvořit tady tu miniaturní knížku. Dalším zajímavým krokem to bylo dát dohromady, to nějakým způsobem svázat. Já jsem použil takovou zakulacenou jehlu a taky voskovanou niť, která vlastně to drží, nebo ty papíry drží daleko líp pohromadě. Já jsem všecko udělal ve velice malém nákladu a opravdu se bavíme o jednotkách kusů a já je dám na prodej. Všechny informace budou nakonec dole pod videem, můžete se na to podívat, bude tam odkaz na moje stránky, tak já doufám, že mě někdo z vás podpoří tady tou formou. Jenom bych chtěl říct, že veškerý tady ty ziny budu posílat až po novém roce. Pokud i vy si chcete vytvořit nějakou takovouhle menší publikaci, tak jak už jsem se zmínil, já doporučuji jednoznačně ty papíry od Fomei Matte Duo 230. Pokud tam utratíte určitý peníze, tak když zadáte do objednávky můj kód, který vám teď dám dolů pod video, tak můžete dostat určitý dárky. Veškeré informace já nechám dole pod videem, aby to bylo naprosto jasný. Na závěr bych chtěl říct, že pro mě to byl zase nový způsob, jak prezentovat svoji práci. Opět jsem se něco nového naučil a já doufám, že mě to zase posunuje dál jako fotografa. Pokud máte nějaké dotazy, tak je určitě nechte dole pod videem, já se zase na ně pokusím odpovědět. Tady to už ale bude pro dnešek všechno. Já vám opět děkuji za shlédnutí dnešní epizody a zase někdy. Ahoj!